poslední tramvaj křižovatkou snů a skutečností. Dneska mi ujela poslední tramvaj křižovatkou snů a skutečností. Odvezla sebou fůru kamarádů a důležitých zbytečností. Snažil jsem se za ní kousíček běžet, jenže mi za chvíli nestačil dech. Snažil jsem se za ní kousíček běžet, jenže mi za chvíli nestačil dech. V spáncích mi veliký metronom buší, ledový pot stéká po zádech. Yeah, yeah, nah.